Sonucu. Já si myslím, že nádherná skladba, rychle jsem zkoušet vidle onboardů, které dal pořadatel, tak vypadá náročně, krásně, takže vypadá, že i to si to mohlo přát, tak na to tam, že krásná.
rally je nějak speciální na přípravu pro tebe, nebo to je jako každá jiná? Je to každá jiná rally, samozřejmě je to doma, to znamená, člověk musí připravit na to, že to domácí publikum leč člověka žene extrémně dopředu, tak v tom servisu samozřejmě je víc času, kdy se jdeme fanouškovi. Zároveň tam má všechny partnery a tak dále, takže v tomhle je ta rally krásná, že člověk vidí spoustu známých tváří, ale samozřejmě musí zůstat v té plné soustředěnosti. Jsme na pre-eventu testu čistý, tak dneska všechno vyšlo. Tak důležitý byl samozřejmě setup pro Baromir, protože to byla určitě poprvé, ale myslím si, že ten setup budeme mít dobrý, nebo mám v toho a jsem s tím chovancem vyložený, který dělali skvělou práci a už se nám těším na Barum. Čím je ta Barumka speciální? Jaký téma na Barumce defektu? Jak se mluví? Nekatovat až tak moc, ale samozřejmě ten defekt může přijít kdykoliv, ale pokud člověk se snaží zůstat na silnici, tak jasně by ten defekt měl. Riku, kdyby ses rád viděl mě vyráče? Podstatné bude v cíli a jde, tak na to si budeme muset počkat. Dáme ještě novou.